Přeji všem pěkný den, vítám vás u registračního videa do projektu Skyway, ve kterém si ukážeme, jak se správně zaregistrovat, dále jak zde vyplnit všechny potřebné údaje a také jak se zde zakupují akcie již od hodnoty $10. Tak pojďme na to. Pokud jste teda na mých webových stránkách, anebo vám zaslal někdo registrační link, stačí pouze na ten link kliknout, v případě webových stránek kliknete zde na registraci a následně se vám zobrazí stránka pro vyplnění registračního formuláře. Máte ho zatím v ruštině, ale můžete samozřejmě přejít do Google Chrome, kde si to můžete otevřít, následně v překladači přeložit třeba do češtiny, do slovenštiny, aby vám to bylo srozumitelné. Každopádně doporučuji ten formulář vyplňovat v originále, takže já si hodím zpátky do ruštiny a nyní zde teda vypíšeme potřebné údaje. Vypisujeme zde vaše jméno a příjmení. V tomto případě se píše vše i s háčkama a čárkama, takže s diakritikou. Takže vyplňte všechno správně tak, jak má být. Následně zde vyplníte, podíváme se do originálu, uživatelské jméno, takže vaši přezdívku, kterou budete používat v projektu, následně město, kde žijete, takže vypíšete město, váš e-mail, opět doporučuji používat v těch zahraničních projektů raději Gmail, to jistější, dále vaše telefonní číslo, s předvolbou pro Českou republiku je to plus 420, pro Slovensko je to plus 421, pokud máte Skype, napíšete zde svůj Skype, následně heslo a znovu své heslo pro potvrzení. Doporučuji dávat opět velké a malé písmena. Je to jistější. Heslo si pak samozřejmě můžete kdykoliv ve své kanceláři změnit. Odsouhlasíte podmínky, kontrolujete si vše, jestli máte správně, čili mělo by to být všechno OK a kliknete zde na zaregistrovat se. Tak naskočí nám informace, že registrace proběhla zdárně a veškeré informace o registraci byly zaslány na náš e-mail. Takže si skočíme do e-mailu, následně zde máme napsáno, že je potřeba zde kliknout na odkaz, aby se nám aktivoval osobní účet. Takže na to klikneme a následně se provede teda aktualizace a aktivace toho našeho účtu. Tak super, nyní se podíváme opět do e-mailu, měly by vám dojít další e-maily, protože to bylo aktivované a hlavně tady jsou důležité další e-maily, které vám přichází, to jsou takové ty informační, můžete si je číst, nemusíte. Každopádně tady v tom třetím e-mailu máte, když si ho rozkliknete, základní informace a videa projektu, čili ty se můžete v klidu podívat. Tady tohle video je o tom, že můžete získat i 50 akcí zdarma, pokud budete postupovat zdárně, čili můžete se na to video podívat, já každopádně vám ho teďka předělám do české verze, takže teďka sledujte, jak máte dále pokračovat. Takže v první řadě se po registraci přihlásíme do své kanceláře. Tady se nelekejte, pokud se vám místo Skyway ukáže Transnet. Jak jistě víte, společnost je také ještě pod jinými názvy, čili toto je Transnet Group, ale jinak je to stále Skyway. Tak, pojďme se přihlásit, zadání svého e-mailu a hesla. A dáme vejít, čili přihlásit se. Tak jsme na svých stránkách. Tady vidíte ty základní informace. Dáme teda, že chceme verifikovat účet, čili ověřit. Dělá se to zde, pokud kliknete na verifikovat účet. Následně zde dole kliknete tady na ten modrý nápis a zobrazí se vám formulář, který je potřeba vyplnit. Pokud není zase něco jasného, určitě když to přehoďte do překladače, jméno, příjmení, tady se nevyplňuje nic, kde pak zadáte poštovní směrovací číslo, adresu, kontaktní údaje a po pravé straně zadáte
Číslo pasu, pokud nemáte pas, tak zadáte číslo občanského průkazu, kdy byl pas vydán nebo občanský průkaz, datum vydání, opět země, datum narození, poštovní adresu. Jakmile máte vše vyplněné, odfajfkujete, dáte uložit. Tak já jdu vyplnit teda ty údaje, opět v těch originálních stránkách doporučuji všechno vyplňovat, takže zadáme teda, jestli jsme muž nebo žena, příjmení, jméno, tohle ponechám prázdné, směrovací číslo, město, ve kterém žijeme, vidíte, že už tady mám vyplněný Zlín, adresu, následně zde odsouhlasím, že má adresa je shodná i s poštovní adresou, čili toto je adresa, kterou vy máte na pasu nebo na občanském průkazu, čili to zde musí být vyplněné podle dokladu. Zde pak máte třeba přechodnou adresu, pokud bydlíte někde jinde. Takže pokud máte adresu jinou, než tu, kterou máte na dokladu, tak vypíšte zde jinou, tu aktuální. Tak, pokračujeme ve vyplňování, čili můžete zde si doplnit link, jestli máte na Facebooku, takže já si ho sem přihodím. Pokud máte druhé telefonní číslo na Google+, odsouhlasíte podmínky a ještě teda je potřeba zadat informace, teda číslo toho svého pasu nebo občanského průkazu. Mělo by to vypadat následovně, tady napíšete teda číslo dokladu, zde napíšete rok, ve kterém byl ten doklad vydán, zde napíšete přesné datum, kdy to bylo vydáno, země, kde to bylo vydáno a datum vašeho narození. Takže já si to tady doplním, aby to někdo nezneužil a potvrdím, takže tohle už doplním mimo záznam. Tak měl bych to mít všechno OK, takže dáme uložit. Tak jdeme na další krok. Klikneme zde na ověření další, kde vložíme teda ten náš ofocený doklad, čili pas nebo občanský průkaz, který jsme zadávali při vyplňování těch údajů. Čili klikneme na soubor a vložíme zde potřebný soubor. Pokud se podíváme, budeme to zde vkládat dvakrát, čili dvakrát první stranu občanky anebo pasu. Pokud vkládáte občanský průkaz, tak pak z druhé strany, druhou stranu toho občanského průkazu vložíte zde, tady se zadává adresa, čili můžete zde dát teda druhou stranu občanského průkazu, a nebo pokud dáváte pas, tak zde je potřeba vložit nějakou fakturu, která by vlastně tu vaši adresu věřila. Podotýkám, opět nesmí být starší 3 měsíců. Takže pojďme to sem vložit, já si teda sem vložím ten pas. Takže já mám tady jednou, vložím ho sem po druhé. A nyní teda vložím ještě fakturu. A mělo by to být teda všechno v pořádku. Tak teď souhlasíme, že daná tady ta druhý doklad je shodný, že to kopie vlastně to dokladu číslo 1. Čili to je potřeba tady zakliknout a potvrdíme, vložíme. Tak nyní vidíme, že jsme v čekačce, jak já říkám vždycky, čili do nějakých 24 až 48 hodin se nám zde ukáže, jestli je to verifikované. Pokud by tam byly nějaké chyby, nesrovnalosti, tak se nám to tady opět ukáže, budeme muset ten doklad vložit znovu. Čili záleží teďka opravdu na tom, jestli se jim to bude líbit, jestli tam je dobrá velikost toho dokumentu, to všechno teda uvidíme posléze. Pokud proběhne ta verifikace v pořádku, načte se vám samozřejmě tady slíbených 50 akcí jako poděkování. Tak, protože vidím, že video už má skoro 10 minut, takže nebudu to natahovat. V tom dalším videu si teda následně ukážeme, jak si zakupují akcie. Jak jsem říkal, je zde možné zakoupit akcie od hodnoty $10, takže opravdu vhodné pro každého. Takže v dalším videu si ukážeme zakoupení akcí a také vše ostatní. Já vám děkuji za pozornost. Doufám, že registrace byla srozumitelná. Budu se na vás teda těšit u dalšího videa. Nashledanou.